Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, je tady další středa a to neznamená středu strašných strojů, ale další tier list, jak jsem slíbil a na heviny. Jdeme na to. Jelikož jsou poslední dny nesnesitelná vedra a člověk se potí mnohonásobně víc než normálně, připravil jsem pro vás na mém e-shopu speciální letní 1 plus 1 zdarma akci na návleky na prsty a popsockety. Akce potrvá až do 31. července do půlnoci. Touchgear.cz, největší český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na Heviny. Uh, mám tady opět připravený tier list s stejnýma kategoriema, jako minulý, jeden s těma metkama a lightama. A jdeme na to. Jenom takový disclaimer tady v tom tier listu není. Uh, není tam typ 71. Uh, takže ačkoliv tady není, tak o něm promluvím tady v tomto videu takže, takže to by mělo být takhle uh, vyřešený. Mám tady teda seřazen všechny heviny, desítkový, ať už ze stromu, anebo platičský stroje a tak nějak si je zařadím. Opět se pokusím být nějakým způsobem objektivní, ale nebude to úplně, protože ně, některé tanky, které vysloveně třeba nejsou tak dobrý, mám fakt rád, některé tanky, které jsou vysloveně dobrý, já nemám rád, takže bude to můj tier list, je mi zase jasný, že tady dostanu hroznou bídu, jak jsem si dovolil dát vašeho mauze do ztráty času, ale prostě ho tam dám, takže tak, takže jdeme na to. E5. E5 dostala v posledním peči nějaký buffy, bohužel se jí nesahalo na ten reload, což je největší problém E5 od nerfu, E5 plus ještě k tomu přišla o superforsáž, ale dostala lepší maximálku, dostala lepší gun handling, ale já si furt myslím, že E5 je, v porovnání s jinýma hevinama, který, který tady jsou, který si můžete vyzkoumat, tak je E5, já bych skoro i řekl, že ztráta času, nebo při nejlepším průměr, nebo nějaký podprůměr, nějaká takováhle mezikategorie. Já ji já zatím zařadím do ztráty času a uvidíme, jestli se k ní potom později v tomto videu vrátím. T500 Hevina. T500 Hevina je na druhou stranu jedna z nejlepších desítkových Hevin. Uh, v posledním peči dostala sice Nerf Armoru, ale ten Armor pořád dokáže trolit a to někdy docela výrazně. Dostala uh, kratší rdl kratší celého zásobníku a dostala uh, srandu na uh, rychlejší interklip plus střelný prach. Takže jste schopni dát za. 3,6 sekundy, 12 damage, uh, pravděpodobně trefíte, probějte všechny tři. A pizom je naprosto famózní tank uh, a za mě rozhodně nejlepší z nejlepších. A patří tam i joch, který s tou tří rankou a opět uh, super spotřebákem na interclip a na přesnost je extrémně, extrémně silný stroj. A tady ty dva stroje jsou za mě osobně pravděpodobně dva nejlepší autoloudry uh, ve hře. Co se týče Hevin samozřejmě. A... Uh, takže to bychom měli takhle zařazen hnedka tři danky. Koncept. Koncept je po posledním peči taky jeden z nejlepších strojů. Uh, jednoduchý důvod. Koncept už takhle, výborný koncept s výborným dělem, dobrou pohyblivostí, tak říká, nechci říct neprůstřelnou věží, protože ta kopulka jde prostřelit, ale hodně lidí neví, že jde ta věž prostřelit, hodně lidí neumí mířit na tu kopulku, tak dostal opět buffy. Uh, buff, uh, buff reloadu a zlepšení. Uh, opět chování dělá přesnosti. Dostal trošku nerv uh, pancíře vrchního plátu, ale to není takový big deal. Ten, uh, ten vrchní plát stejně pořád trolí. A koncept je jeden z nejlepších tanků. Uh, není to jenom můj názor, tady, uh, tady tohle potvrdí i spoustu superimikum hráčů, kteří jsou schopni s ním zahrát totální, totální peklo s tím konceptem. E6. -ka. E6 -ka je. S, s, naprosto skvělý tank. dostal výrazný buffy, dostal sekundu, o sekundu rychlejší nabíjení. máte slabší věž, ale máte 50 maximálku. A tady ta kombinace toho, že máte, máte furt relativně armor, máte 10 stupňů deprese, 50 maximálku a moc pěkný DPM. -ko. A to z E6 dělá naprosto skvělý stroj. Mě to s ním hodně baví, pravděpodobně ji uvidíte docela dost na streamách je to velmi zábavný stroj a hodně, hodně vyhovuje mýmu playstylu. Jest 4 je yes, 4 v posledním peči je pravděpodobně skvělý stroj. Ten tank dostal, pokud se nepletu, lepší armor. Já si teďka nejsem úplně jistý, ať vás tady nemystifikuju, nemystifikuju, tak se tady pro jistotu podívám. jest 4 a OK, horší, horší, výkon motorů o něco málo. Uh, jasně, jasně, jasně lepší armor, uh, plus 150 HPček, jo, jo, jo. Takže IS-4 dostala lehounkej nerv pohyblivosti, ale máte máte lepší armor, jak na boku, tak ze předu. A jako probít IS-4 není úplně jednoduchý uh, v této době. Minimálně netřeba s desítkovým metkem. Uh, takže IS-4 kombinuje docela dobrou pohyblivost, do, docela dobrý dělo a výborný pancíř. Pro mě to je skvělý stroj. Je to rozhodně lepší stroj než IS-7. Uh, já bych IS-7 zařadil asi do průměru. Um, meta je sedmičky, je sedmička dostala PBR-ko, už je dávno pryč, spoustu tanků, spoustu hevin uh, bylo změně, změněné, spoustu hevin je o dost lepších. A já si nemyslím, že jako sedmice nějakým způsobem ultra nějak moc zajímavý stroj. Když je ve hře právě třeba typ 71, který má podobnou pohyblivost, o dost lepší pancíř. Uh, podobně špatný dělo. A... Um... Meta se prostě změnila a dle mýho sedmice není zas tak dobrá, jako byla to půl roku zpátky, kdy dostala ten PBR remodel a uh, v podstatě se jako nehrálo skoro nic jiného než i 7 2.6.0. 2.6.0 je úplně skvělý nadprůměrný stroj. Uh, 2.6.0 dostala uh, buff maximálky ze 47 na 50, to vnímám jako největší změnu. Celkově tenhle ten stroj je spíš metko než hevina. Vy jste sice hevina, jste klasifikovaný jako hevina, jste velký jako hevina, ale opravdu ten stroj nemá armor. Um, kolikrát jste schopni dostávat penetrace do věže i standardní municí na desítkách. Um, armor kdekoliv jinde na tom tanku než na věži neexistuje, ale máte dobrou pohyblivost, máte výborný děl s pěkným DPMkem. A 260 je fakt pěkný nadprůměrný stroj, který rozhodně neúrazí. Uh, mouse sem, já si myslím, že to nemusíme nějak dál rozvíjet ten stroj by si zasloužil uh, buď, buď nějaký výrazný uh, buff reloadu, nebo nějaký výrazný buff gun handlingu, nebo ideálně od obojího tady z těch dvou věcí trochu. Protože proč by si někdo reálně fakt dělal mauze, když je ve hře třeba Estovka, která dostala z velmi zajímavý buff uh, armoru na věži? Já jsem si myslel, že těch 20 mm nebude tolik znát, ale je to znát. Uh, já si myslím, že e s si můžeme reálně zařadit někam do nadprůměru. Uh, protože e Ekilčo e teďka s tím Turret Armorem, uh, kolikrát ani Goldy z desítek, ať už z Medek nebo třeba i z Heaven, neúplně spolehlivě probíjí. Pokud se na, na tu e s hodíte vylepšený pancíř, tak ta Tureta opravdu vydrží jako prase. Plus máte tu houfnici, která má neslavně proslulý 960H, který jdou používat hodně. A já sám jsem se s ačkoliv nejsem injure pomalejch super heaven, sám jsem si s udělal na Jarícka a ten stroj je zajímavý, zábavný a ten pancíř, ten pancíř opravdu podrží. Takže, takže za mě rozhodně, rozhodně plus. A je to, je to rozhodně nadprůměrný tank. vk 90 Opět si nejsem úplně jistý, jaký změny dostala VK 90, ono přece jen těch změněných desítek bylo nějakých 50, a disperze snížená a aiming, aiming time, aiming time zvýšený, okay? takže to dělo bude ještě o něco málo horší. A... Nevím, jestli slyšíte to vrtání, dneska se sousedi rozhodli, že někdy od desítě od dopoledne začnou vrtat a vrtají neustále, takže za to se omlouvám, s tím nic neudělám. Uh, ale vk 90 pravděpodobně bych ji hodil někam do, do průměru. Byla doba, kdy to byla jedna z nejvýkonnějších desítkových heaven, ta doba už je dávno pryč, aspoň... Nebo takhle, je, pěk, je pěkně vidět, ať už na, na těch tier listech, nebo i když se já takhle koukám do minulosti té hry, a jak se změnila meta, jak se změnily stroje, nebo, který, nebo stroje, které dřív byly naprosto úžasný, tak ačkoliv nedostali ani moc třeba nerfů, tak jenom ostatní tanky byly tak přebafovaný, že například právě to 90-kový VKčko je já ho mám nehrál jsem s ním měsíce, nemám potřebu s ním hrát, jsou lepší, zajímavější tanky. Asi to bych k tomu řekl. EVBčko EVBčko je ovšem naprosto nejlepší z nejlepších. EVBčko na rozdíl od té E5ky dostalo zpátky svoje starý DPMko, to znamená teďka nabíte 7,4 sekundy. Dostali se sice uh, horší armor vrchního plátu a to o dost. Uh, ten pancíř na tom vrchním plátu a i boky mi přijdou slabší. opravdu neexistuje, ale máte zpátky to DPM a dostalo spolu s 9 Coin Conquerorem Fávo šílený buff penetrace na hečkách ze 110 nebo 120 na 170. Jinými slovy, vy jste schopný probíjet bok estovky hečkama. Vy jste schopný probíjet cokoliv ze zad hečkama. Stala se mi bitva na Malinovce, kde jsem vystřelil, myslím si, že na tom tanku vozím 10 heček, Vystřelil jsem 9 H a 2 AP. Jste v některých bytách schopný střílet hečka jako primární munici. A v podstatě se z toho heavy fáva stalo heavy nový hash fávo. Uh, ačkoliv nemáte teda zas tak silný heše, ale na druhou stranu máte velmi, velmi strašně silný hečka. A ten Gazona u na ten měl s tím 5000 average na streamu. Ten stroj je šílený kladivo. Chieftain. Chieftain, Um, um, průměr nebo nadprůměr. Opět, byly doby, kdy byl Chieftain extrémně dobrý stroj. Uh, byla to jedna z mých nejoblíbenějších desítkových heaven. Uh, pravděpodobně to je furt nadprůměr. Ten stroj má pořád stále své kvality, ale není už tak dobrý, jako byl dřív, právě díky tomu, že prostě spousta tanků lepších než Chieftain, jako například třeba koncept. Super Conqueror. Super Conquerora zařadím někam k Chiefovi. Já jsem měl vždycky Chiefa Super Conquerora tak na skoro stejný hladině. Super Conqueror dostal v posledním peči uh, zlepšený armor na boku, ale trošičku horší uh, otáčení. Sto uh, 100% věže, nejsem si jistý, jestli je i podvozku. Ale Super Kongo je furt skvělý stroj. Máte, máte silný hečka, máte heše na hečkách, máte velmi dobrý armor, slušný dělo. A Super Conqueror je moc fajn tank. Opravdu moc fajn tank. 113 je naprosto famózní skvělý tank, protože 113 dostala jedny z nejzásadnějších buffů z Hevin. Sice jste přišli o 5 km v hodině na maximálce, ale získali jste pancíř na vrchním plátu a získali jste třeba dvojnásobně rychlé otáčení. Vy co jste hráli 113 před pečem, tak si můžete pamatovat nebo víte, že největší problém 113 bylo to, že vy jste se prostě neotáčeli. Vás se utočila obratnější hevina. Co se teďka neděje, se sto, uh, 113 má o dost lepší brawl potenciál. Jste schopný mnohem líp řešit situace, kdy, vás, kdy na vás najedou dva tanky. A včera jsem hrál 113 na streamu, měl jsem s ním výbornou session, fakt pěkný bitvy. Reálně, asi to úplně není nejlepší, ne, ne, z nejlepších, ale 113 je stoprocentně naprosto skvělý tank. 5 Ačko dostalo v tomhle peči taky zajímavý buffy, konkrétně se jedná o sekundu kratší uh, reload, ale já nevím, ten tank je za mě asi není z než průměr. Pravděpodobně se najdou lidi, kteří ho mají rádi, ale máte ve hře 113, jo. Já si nemyslím, že tenhle ten Tady ten stroj trpí velmi podobně jako i 7 na penetraci, protože vy máte jenom 303 mm na goldu, máte heaty. A kalibrovky jsou samozřejmě řešení, pak ztrácíte to DPMko. Já nevím, já... Pardon. Já úplně asi nejsem fanoušek 5 ačka je o dost lepší desítkový heaven. PDB. PDB je kontroverzní a uh, já mám PDB stále hrozně rád. Pořád je to jedna z mých nejoblíbenějších desítek. Pravděpodobně zrovna dneska hodím PDB stream, protože mám chuť se zahrát PDB. Ale ten stroj se hodně změnil. Změnil se playstyle, změnilo se to dělo, uh, vlastně dostali jste horší gun handling je to poznat, bohužel. A čtvrtou ránu zásobníku sníženou alfu. Takže vy nyní máte 1540 barst, který vysypete za 9 sekund, ale velmi často se vám stane, že prostě neproměníte všechny čtyři právě díky tomu špatnému gun handlingu. Já si myslím, že Bčko je skvělý tank. Bčko je skvělý tank, jste schopni s ním nastřílet strašný mordy, ale zároveň jsou bitvy, kdy budete proklínat, že jste to padebečko vzali do bitvy a budete proklínat to dělo a budete proklínat RNG a budete prostě jenom proklínat věci, když vám to padebečko nebude fungovat. Ale když funguje, tak je to skvělý tank, skvělý damage dealer a padebečko je právě díky tomu čtvrtému rán náboj zásobníku pravděpodobně ještě zábavnější, než bylo kdy dřív. IMX M454, mléčko desítkový, naprosto skvělý tank. Ten stroj byl výborný už dřív, a dostal v podstatě jedině, jedině buffy, dostal pitle s pískem a dostal tank shells, to znamená ten OP spotřebák, který vám zvyšuje alfu. To znamená, že mléčko má v průměru 480 alfu, s těma tankstama se to zvýší na nějakých 560 třeba a jste schopen maxnout HP skoro na 2900. mléčko je famózní tank, rozhodně doporučuji vyzkoušet, teďka je v shopu, doporučuji koupit, neuděláte chybu, Um, a pokud byste hledali nějaký další content s mléčkem, tak uh, určitě na mém kanále najdete nějaký videa, nějaký streamy, takže se můžete podívat A Kranwagen, Kranwagen byl dřív určitě ztráta času po těch nerfech, já si myslím, že je teďka průměr um, Kran dostal zajímavý změny, Kran dostal zajímavý změny, uh, vlastně se pr... změnilo se nabíjení toho autoreloader zásobníku v tom smyslu, že první rána, pokud nabíte prázdný zásobník, tak první rána se nabíjí o dost díl, ale pokud máte dvě v zásobníku a dobíte tu třetí, tak ta třetí se nabíjí o dost rychlejc, ta třetí se nabíjí 8 sekund. Plus byl snížený interklip ze 3,5 na 3 sekundy, což je za mě big deal, což je za mě big deal, takhle šetříte sekundu na interklipu a rozhodně kran je o dost hratelnější než byl, ale já si myslím, že mu furt chybí nějak třeba nějaká obratnost nebo 5 km hodině maximálka. Nebo něco takového, aby, aby ten kran byl zase tak dobrý, jako když vyšel. Rozhodně to už není ztráta času, rozhodně to není stř tank do středy strašných strojů. Ale rozhodně to není jako žádná hitparáda. A já si myslím, že ten průměr je naprosto naprosto odpovídající. TPčko. TP můžeme hodit do nadprůměrných strojů, TP je furt dobrý, dostávalo sice nějaký nerfy, opět si nejsem stoprocentně jistý čeho, myslím si, že tam byla nějaká pohyblivost, byla tam pohyblivost, byly tam nižší HP, bylo tam otáčení zlepšený, ok, takže opět něco, něco za něco, v něčem zhoršená pohyblivost, v něčem zlepšená, minus to HP, to nejsou nějaký, myslím, zásadní změny, TP je furt nadprůměrný stroj a je to, je to moc fajn. VKK bych pravděpodobně hodil taky někam do nadprůměru, protože máte prostě tanksny a uh, máte v podstatě v úzovkách uh, alfujách panstra na plně otočném uh, podvozku. Já VKKčko moc nehraju, jak jsem říkal už na začátku tady toho videa, já nejsem plný enjoyer uh, pomalejch super ale myslím si, že to je zajímavý stroj. Jste schopni s ním nastřílet velké mordy. Hraje se i v CVčkách. A, a myslím si, že VK je nadprůměrný stroj. Tak jako na podobný úrovni jako e S-tovka. Nedá se úplně srovnávat s e S-tovkou, protože gameplay toho stroje je úplně jiný. A i celkově jako kvality toho stroje jsou úplně nějaký jiný. Ale myslím si, že to je nadprůměrný stroj. A uh, jak jsem říkal na začátku, že tady v tom listu chybí typ 71. Tak, typa 71 bych zařadil pravděpodobně někam do skvělýho tanku. Představte si tady typa 71. Um, ten stroj má skvělou pohyblivost, skvělý armor, ale bohužel to dělo je totální garbage. To dělo je odpad, to dělo je kontejner. Uh, nemáte DPM, -ko, nemáte přesnost, nemáte gun handling. A, a ten tank je jenom o té pohyblivosti a tom armoru. Uh, Sice je Type 71 stroj, s kterým držím dosavadní damage rekord od té doby, co se začaly na účtě zobrazovat maximální bitvy, ale to bylo pravděpodobně jenom díky tomu armoru. kdybych měl v daný bitvě něco s větším DPMkem, tak to není 7600, ale třeba 9000. já si myslím, že Typ 71 skvělý stroj, až na to dělo, až na to dělo, ale to se dá nějak při hraní nablízko nějakým způsobem vynegovat. Takže tady jako by byl Type 71. Takže tohle by bylo tohle by byl teda můj list uh, desítkový heaven v roce 2022. je mi úplně jasný, že se mnou nebudete souhlasit, je mi úplně jasný, že tady dostanu strašnou bídu od, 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 od vás prostě E5 enjoyerů a mouse enjoyerů, ale hele, tohle je můj názor, nikdo vás nenutil uh, můj názor poslouchat a pokud jste se už dobrovolně podívali na tady to video, tak uh, bych velice ocenil, kdybyste si odpustili nějaký keci typu, že uh, jsem jenom špatná sračka, která neumí zahrát s vaším oblíbeným strojem. Uh, jo, jenom to takové friendly reminder po minulý zkušenosti s Tearlistem, kdy jsem se třeba dozvěděl, že prostě bych se měl tu hru jenom naučit hrát LOL. Uh, takže tak, <coughs> pardon, Ty, já mám trošku strach, že na mě leze, ale doufám, že to nebude tamta nemoc, protože se začíná zase trošičku roz, uh, rozmáhat. Každopádně já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, tak budu moc krát rád za palec nahoru, budu moc krát rád za nějaký komentář. Nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a příští středu se podíváme na stíhače tanků. Mějte se a zatím ahoj.